Kameru televize OK plus Žatec můžete během roku potkat na mnoha místech našeho regionu. Jedním z takových to je i mapování kulturního a společenského dění v městě Podbořany. Pojďme se tedy podívat na rekapitulaci toho, co se zde během roku událo a co také Podbořanské čeká v roce nadcházejícím. Tak já myslím, že Podbořany měli ten rok velice úspěšný. Je to z toho důvodu, že jsme měli historicky i největší rozpočet 230 milionů korun, což je zhruba o 100 milionů víc, než máme běžně. A to znamená pro nás, že jsme dělali obrovskou investiční výstavbu, že kromě jiného jsme začali za 47 milionů stavět sportovní halu, která Podbořanům dlouhá léta chyběla. Dělali jsme nové komunikace, za 15 milionů jsme udělali revitalizaci sídliště Barborka, za 10 milionů přípravu zóny pro další bydlení plus spoustu dalších věcí, takže já musím říct, že jsem v tuto chvíli spokojen. Do příštího roku máme připraveno na dokončení spoustu akcí. Pokud to takhle poběží i dál, bude to víc než dobrý. Nový rok 2020, je tam stejný rozpočet, nebo se to trošku bude muset zbrzdit už? My nebrzdíme, my jsme v laufu, my nebrzdíme. Víte co, já jsem strašně rád, že jsme s Podbořanem prostě udělali dynamicky se rozvíjející město. Když se podíváte, tak oproti třeba jiným městům, nám neklesá počet obyvatel, naopak nám roste. Za posledních 10 let tady vyrostlo 250 nových rodinných domků a to díky podpůrným opatřením, které město Podbořany dělá. Takže my třeba připravujeme stavební parcely pro bydlení, aby si je mohli dovolit i nízkopříjmové skupiny obyvatel nebo mladé rodiny s dětmi a nejenom bohatí milionáři. A ta politika se nám osvědčila. Takže my pořád budeme a doufám, že budeme v laufu. Jo. Takže předpokládám, že rozpočet na příští rok bude zhruba ve stejné výši, protože my musíme dokončit spoustu stavebních akcí a chceme další začít. Před námi je třeba akce, kterou věřím, že dokončíme do 2 let, a to je výstavba nové základní umělecké školy pro zhruba dalších 200 žáků, protože díky i novému panu řediteli ta škola prostě taky běží. Zájem o základní uměleckou školu v Podbořanech je enormní, je to vidět i na vystoupeních a my jsme se rozhodli, že postavíme této škole novou budovu s odpovídajícím pěkným sálem, s tanečními učebnami, s učebnami pro muzikanty a tak dále. Tak konec roku, to bývá zvykem, že se slibují různé věci, jsou různé závazky, ale také se přeje. Co byste popřál celému tomu regionu, který vlastně máte na starosti? Tak já bych popřál hlavně všem, aby ten nadcházející rok měli pouze ve zdraví a ve štěstí, aby byli spokojení. A našemu městu bych popřál, aby odolalo těm škarohlídům, kteří se snaží nedělat nic jiného, než nám házet klacky pod nohy a znepříjemnit ten život tady. Takže všem nám přeju, ať jsme příští rok veselí, zdraví, ať je rok pro nás úspěšný a ať ho strávíme v okruhu svých blízkých. Závěrem tedy jen popřát, aby se Podbořanským jejich plány postupně plnily, u čehož i v roce 2020 nebude chybět ani naše kamera.